Pavle, hodně lidí má z Chomutova strach. Jak se tady cítíš ty? Ale já jsem úplně v pohodě. Samozřejmě to je ale jako v každém městě. Jo. Všeobecně samozřejmě, když ukážu někde na Nově nebo v tisku, kdekoliv se objeví, že jsou nějaký případy kriminality a tak dále, ale jsou místa, kam samozřejmě nikdy nepůjdu, že jo. Děti bych tam nikdy nepustil, ale tak to asi v každém městě, že jo. To máte v Praze, v Budějovicích příklad, v Ostravě, kdekoliv. Ale jsou i místa, které jsou krásné, že jo. Jsou tady VIP čtvrti a jsou i rozdílné samozřejmě ceny nemovitosti. Máte byt někde na sídlišti za 1 milion a pak máte byt v topové lokalitě, my tomu říká třeba Horní Vé, Zadní Vinohrady. Ten samý byt, stejná velikost, stojí jednou tolik, to znamená třeba 2, i dneska 3 miliony. To, aby se bál, jako vzal dogma, že Chomutov je nějaký šílený město, ghetto, prostě špatný, není. Jo. Samozřejmě je to otázka, že jo, někdo chce žít ve městě, někdo na vesnici. Já jsem taky k tomu dospěl a když prostě jsem věkově se nějak posunul, tak jsem se odstěhoval na vesnici a jsem úplně happy. Asi bych nechtěl bydlet v nějaký vesnici, která bude úplně zapadlá daleko od města, ale my bydlíme 6 kilometrů od města a jsme úplně v pohodě.